Toto je supercar a nejlepší fára jsou Felicie. No, tak jsou tady dohromady 3 sloupy, co může trefit. Ty nový metalízy a superlízy a Felicie. Když se připiješ whisky, má litý disky ta Felicie. A tak můžeš jet loukou, neprasně loukotku Felicie. Felicie. Vyrábí se i dýzly, když potkáš fízly, mají Felicie. To je sedan či kombi, obě jsou bomby. No, žlutý brýlička, ten bude smutnej. Nás bude furt přemlouvat, aby jsme sem šli. U tý probudí závis, kde jaký závita Felicie. Teď už je s novou tváří, v ulici září tvá Felicie. Ta za to stála, levná se zdála být Felicie. Felicie. Hezké, nedotažené. Skoro přehnal. Tamhle to jsou měšťáci, ne? Jsou tamhle to měšťáci, tamhle to, no, jsou.